Takže nazdar lidi, vítám vás u dalšího videa. Jsme tu u videa z OMSI 2, konkrétně u druhé části naší jízdy na mapě Cáchy s tímto Urbanwayem. Teď se mi celá hra sekla, dobrý, tak v pohodě. Takže vítejte u druhé části, pokračujeme tam, kde jsme v minulé části skončili. Jsme tady na zastávce Pontor, či jak to je. Aha, Pontor, ano. Takže zavřeme dveře a můžeme pokračovat v jízdě. Máme to cca ještě nějakých 20 minutek. No, nějak tak 20-30 minutek jízdy, 30 minutek spíš. Takže ještě poměrně dost si dneska zajezdíme. Teď už tady je je to takový hezčí centrum tady, no, co tady projíždíme. Minule jsme to vlastně brali kolem té kliniky, jo, byla tam nějaká ta obytná zóna, nějaká ta firemní, industriální zóna, takže... A teďka naopak tady máme jako fakt takový centrum krásný. Tak, teď nám tady krásně, no to ještě stíháme. Tak pomaličku tady. Dobrý, tak asi najedem, jasně, ale tak to se snad nikdo nezblázní, to ani nikdo neviděl. Tak a máme nějaké 4 minutky, dokonce už 6 minutek skoro zpoždění, takže to můžeme trošku hrnout. Tak tady si najedem trošku dál, aby jsme je tam schovali i ten kloup do toho zálivu, ale moc jsme to neschovali. Halo. Tady se to už bude možná maličko lagovat, snad to nevadí, protože už je to tady přece jenom náročnější. Tak, zelená, krásně. Tak, my se tady dáváme teda doprava. Tak a teďka bude... Jaká bude zastávka? Tady by mělo být někde to autobusový nádraží, mám takový pocit. Nebo už jsme ho přejeli? Ne, teďka asi bude. To byl Pontor. No, tak za chvilku bude autobusový nádraží. Přesně si to už nepamatuju, no jak to tady je. Co tady máme? Aha. Pozor, cyklisti, jasně. Tady skoro na celé mapě, no, jsou ty cyklopruhy. To je jako super, to je super. Upřímně teda nevím, jestli tady fakt cyklisti jezdí. Vím, že třeba na mapě Hamburg ty cyklisti normálně jezdí. Ale tady asi ne teda. Ještě teď si vůbec nejsem jistý, jestli jsem nějakýho a i v té první části potkal. Tak paráda, tady zajedeme až k té lampě, ať se vlezem tady celý. Jinak taky děkuju moc za ohlasy u videa z Eurotruck Simulatoru. Nečekal jsem teda takový návaz zlídnutí, ale super. Takže v sérii určitě budu pokračovat, jak jsem říkal. Plánuju tam i s jedním kamošem potom dělat nějaký ty konvoje. To znamená, to je takový ten oficiální multiplayer, řekněme. Můžete si tam vzít vlastně stejný náklad, jo, takže to všechno uvidíte, ale je to v plánu. No a doufám, že to nějak jako půjde, ta kariéra. Tak jen tady asi rovně. Doufám, že to tam nějak půjde, ta kariéra, a doufám, že budeme mít v nějakým dalším díle už svůj kamion, no. Teda ty červený tady jsou, teda katastrofa. Vůbec žádná ta synchronizace tady nefunguje. Návaznost teda, ne synchronizace, ale návaznost. Aha, tak. To jsem ani nemusel zabržďovat. Tak jeď. A tady nám jede krásný dlouhán.
A tady je nějaký autobusový nádraží. Pecka, pecka, pecka. Tak se tady podíváme trošku po okolí. Jo, je to tady jako pěkný. Tady máme nějaký, no, nějaký nádražíčko, malý asi. Ten autobus se semka úplně parádně prostě hodí, no. A zase jsem zaprosvětla. A 12-metrovej by tady byl fakt málo, když vidím, kolik jich vezem těch lidí. Tak co, pustí mě? Ne, pustí. No, tak asi. Tak ne. Tak kámo, ty vole. No nic, jedem. Tak a tady myslím jedeme doprava. Jo, doprava, super. Jo, kapacity to bylo, já jsem si nemohl vzpomenout na ten název toho sitara, co jsme potkali, ten dlouhán, jak jsem říkal, to je vlastně kapacity. A myslím, že tahle mapa teda prošla taky nějakým, no, tady nevidíme, super, jedině takhle, taky asi prošla nějakým updatem, protože teda třeba ty, tady ty značky, ty vodorovný tady jako nebyly, mám takový pocit, takže to nejspíš bude taky novinka. Jak jsem říkal v tom minulém videu, tak já už jsem tuhle mapu fakt jako dlouho nehrál, jako fakt dlouho. Ale tak šup, skoč tam. Ne. Už to bude, no. Pár měsíců, no. Možná i přes rok, jako jo. Já ji mám už fakt dlouho koupenou a tady ty značky si nepamatuju. To tam určitě na té silnici musí být nějaká novinka, no. Si myslím já teda, nechci kecat, jo. Tak, tady máme takový náměstíčko. Tady jsem si ta najel dost blbě. Tady vím, že tahle červená vždycky mě úplně tady štvala. Člověk byl ze zastávky, to vlastně není v návaznosti na ty chodce, že jo? A počkat, ale tady nezastavuju, ne? Teď jsem zmatený. Aha, to bylo H4 a my jsme byli... Aha, takže my jsme měli zastavit tady. Tak, to sorry. Nevím, jestli chce tady ten týpek, jasně, chce nastoupit. Tak to jsem teda, Jo, sorry, nechce někdo, ne. Ty, tak to jsem zblbnul, no, tak na to pozor. A už tam myslím žádný ty číslovaný zastávky mít nebudem. Ještě Fiat, a to je zastávka číslo 2, ok. To bude teďka, že, mám pocit, asi jo. OK, tyjo, tak to by mě nenapadlo. Tady se dáme doleva. Tak tam je docela dost aut. Tak tady si chvilku počkáme. A že by? Ale ten je nějaký pomalejší. A zatáčí doprava, ten je určitě pustí. A tady máme šipku, aha. Tak my jsme tady měli dokonce šipku, tak proto jo, tak pomalu. Tak dobrý. Tak pořád máme asi dost velký zpoždění, 5 minut. No už to trošku stahujeme, ale... No, nám to trošku vyhraje do těch karet, ať nemusíme někde čekat zbytečně na zastávce. Tak. Theater. Hallo, hallo.
Tady máme, myslím, i návěst pro ty autobusy. Nebo samostatný teda semafor, nevím, jestli to je návěst, pořád tomu říkám návěst. Pro autobusy, takže že paráda, necouvej. Takže teď jenom počkáme, takže nereagujeme na zelenou. Aha, tak to jsme nečekali moc dlouho. Aha, tak ono, já můžu jet, ale asi musím dát přednost, že? Tyjo, tak teďka to nechce nějaké do toho kopce. Tak šup. Zaber, kámo, zaber. No, jako když na to člověk šlápne, tak to jede, no. A jak jsem říkal, ta akcelerace, tak je trošku taková nereálná, no. Řekl bych, že je až moc prudká. Tak, další zastávka. Já těch zastávek tady je, to je jako fakt brutal, no. Wildstraße. No, ještě cca 10 zastávek a jsme na konečné, no. 10-12 zastávek. A je to teda dost, no. Tak šup, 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 šup. A jo, je to tam. Já jsem viděl, jak jim tam padla těm chodcům ta zelená napravo a už jsem chtěl rovnou jet, no, tak. Tak sorry. Tady výžďou. Dobrý. Tak my jedeme rovně, takže předpokládám, že budeme muset se dát tady od toho prostředního. Zelená nám vydrží, jasně. Tak, tady jsme to docela rozpálili. Tak ono je to občas potřeba to trošku prohnat. Tak. Dobře. Tak, nákladák nás nepředjíždí, to je dobře. Tak, my se držíme tady. No a tady už to poznávám. Tady už se blížíme fakt té konečné, pomalu. Tam pojedeme potom do takového kopce táhlýho. Nic hroznýho, ale. Tak tady rovně. Trošku zpomalíme teda, dobře. Tady stejně máme už zase zastávku. Zastávky tady teda. Dobře jako běhaj, no. A už jsme to stáhli pěkně, aha. Hm. Teď jsme to trošku hnali, no, takže jsme to fakt stáhli. Tady Schlossstraße, říkám to dobře. Jo. Victoria, ale, OK. Jo, no už jenom. Raz, dva, tři, čtyři, pět, šest, osm, devět, no, nějaký 9 zastávek, no. Tak to je pohodička už. Zase ty světla. To už jsme za chviličku tam. To už nám mají to zpoždění, bude tak hezky stačit, to nám tak nějak tak vyjde, když pojedeme těch 50 celou cestu. Ale tady myslím, že jsou přednosti zprava, takže to nebudeme zas tak hnat. Těch 40 tady asi stačí. A dokonce si myslím, že přidali ty zaparkované auta tady vlevo. Že si myslím, že oni stáli jenom napravo. Červená na přechod, jasně. Na přechod, po kterým nikdo v životě nepůjde. Naštěstí na tu zelenou jsme teda nečekali nějak dlouho. Thank you.
Victoria Allee. No, trošku je to prudší, než jsem čekal teda, ale dobrý. Zvládli jsme to. Tak, tady někdo chce vystupovat. Na to, že se nám otevřeli všechny dveře zadní, tak těch lidí moc nevystupovalo. A pořád jsme poměrně... No, už to, ne, už to vyprázdnilo. Už se to pěkně vyprázdnilo. Tak, tady je přednost zprava. Tak na to bacha. Teď další přednost zprava, taky bacha. Tady ještě nějaká historická budova, no, nebo kostel, myslím, to je asi kostel, ne? Nechci říkat blbost, ale myslím, že to je kostel, no. Jo, to bude kostel. A... Počkat, tady jsem to trošku přehnal s tou rychlostí. Pomalu. Dobrý, zvládli jsme to. Tak, takže tady objedeme ten kostel a jedeme tady doleva. Tady jsme na hlavní, jak vidím. Frankenberg. Tady ta zastávka bude hned za tím, no jasně, hned za křižovatkou. Tady ty zastávky za křižovatkou fakt miluju, protože to si musíte přesně najet, aby vám to hezky vyšlo. Tak, super. A tady přichází, mám pocit, ten táhlej kopec, no. Ve kterým budou asi dvě nebo tři zastávky. Potom se připojíme na takovou hlavní silnic a... pak už jenom najedeme tu konečnou, no. Už nám toho moc nezbývá, takže si užívejte poslední chvilky tady s tím Urbanem. OK, takže tady musí člověk najít až do toho cyklopruhu. A teda kolo jsem tady žádný nepotkal, jak jsem říkal, no, takže kola tady asi nejezdí. Tak, tady máme zastávku, tak aha, tak asi jenom jedna tady bude. A ještě bude nahoře, na tom kopcu bude jedna. Halo. Tak. Aha, nikdo nevystupuje, OK. Tak, rozjezd do kopce, ukáž. No, trošku to tam tak jako, no, trošku to hapruje, no, ty otáčky a ta převodovka celkově. Tak jako za začátku poskočí vždycky, když se rozjíždím do kopce, ale jako nic strašného. No, dneska jsme měli teda fakt dlouhou linku, no. Nebo dneska, já to samozřejmě točím naraz, jo, ale pro vás je to pár dnů, co jsem vydal tu první část, ale to si člověk jako fakt pořádně zajezdí, no. Hoďka to jako úplně člověku bohatě stačí. Tak, co tady máme? No, tady máme tu zastávku, no jasný. Následuje naše asi předposlední zastávka, bych tak... Ne, ještě budou dvě a pak je konečná. Nebo tři konečná. Tak, tady si počkáme na zelenou, na semaforu hezky. Podíváme se ještě v rychlosti po kabině. Jo, tady ovládání vlastně toho topení. Jasně, tady třeba animace je a teď to... Jo, aha, tak to je jenom jako tlačítko. Přitom by to mělo být otáčecí knoflík, že? Takže jenom na to zmačknu. Pustí se, zajímavý.
OK. Tak odbrzdíme. Kamery nefungujou. To je taky škoda. Jako spousta věcí, no, tady nefunguje, ale už jsem to říkal tady v těch dvou posledních videích několikrát, ale kdyby to fungovalo, tak je to jeden z nejlepších addonů, no. Zatím takový to nejlepší místo u mě drží asi Crossway, no, ty byly asi ještě očekávanější než, nebo ty se dlouho čekalo a ještě asi díl než na ty Urbanwaye, ale a ty jsou asi za mě zatím nejpovedenější, no. Tady máme zastávku, je, to jsem trošku zase přepískl. Ženu se, už se těším na konečnou, že, no a takhle to dopadá. Haló. Tak, tady si zase počkáme. Tady nám zase, tady máme zase samostatný ten semafor pro ty autobusy. A tím, že se tady hned budeme řadit do toho pruhu a stejně vyčníváme tím zadkem, tak... Tak, jedem. A on se vedle nás stejně ten policajt vměstnal, takže... OK. Tak. Kolik ještě máme těch zastávek? Já si myslím, že už jenom dvě by měly být, no. Tady se budeme dávat doleva. A jak jsme teda na tom s tím zpožděním? Hele, 1,5 minutky zpoždění, úplně paráda. Nikde jsme vlastně pořádně nečekali. Na pár zastávkách jsme si prohlídli autobus. A úplně super. Necelý 2 minutky to je... A teď to zase vyřadilo. A zase. Necelý 2 minutky zpoždění, to je úplně... To je úplně nic. Tak, sice označník tady máme až trošku... v tom obloučku, ale já se tady najedu takhle, stejně oni vystupujou. Tak, paráda. A tak je teda hodně rychlý to zavírání těch dveří. Že tam není takový interval, ale to je jako zase dobrý. No, tady jsme mohli jet, samo nemusel vás tak pouštět. To je jako zase dobrý, protože aspoň člověk tolik dlouho nečeká, no, než se ty dveře zavřou. Tak, tady máme teda pěkný kopec. A tohle by měla být naše předposlední. Jo, a pak už je jenom konečná. Löwenstein kaserne. Takže jsme v předposlední zastávce. Tady vystupuje hodně lidí, no. Tak, a už následuje jenom konečná. Tam bude taková malá smyčka, nebo taková jenom otáčecí smyčka. Ale my, pokud se nám povede dobře zastavit před tou smyčkou na té zastávce výstupní, tak bychom... Asi zůstali stát v té zastávce, ale on je tady docela, ten ostrůvek není tak jako široký, no. A já si myslím, že my budeme zasahovat docela dost do silnice, asi to dáme do toho, no, dáme to. Tak, tady je naše konečná zastávka. Uniklinik. Nebo to je rovnou i nástupní, že? Jo, vlastně. Tohle je i nástupní zastávka, no. Tak tady budeme prostě stát, no. Dobrá.
Tak jo, nemůžu otevřít dveře, protože tady už rovnou čekají, aby nastoupili. Takže my si vyřadíme ruční brzda, vypneme si motor, zkusím to teda ještě nahodit. No, už to... Už to nejde. Zkusím to držet co nejdýl. No, musím to dlouho držet. Neřvi. Když to vlastně držíme o chviličku, tak to nechce naskočit. Musím to držet fakt dlouho. A pak to naskočí. No tak OK, takže se to musí držet akorát dlouho. Dobrá. Tak jo, tak to by bylo teda z těchto dvou videí všechno, co se týče Urban V. Já doufám, že se vám tyhle dvě videa líbily. Pokud ano, zanechte samozřejmě like a dejte odběr. A u dalšího videa zase příště. Tak jo, tak čau.